další víkend před náma a vyrazili jsme do Brna na MotoGP. Už se to plní, nedovedu si to představit v neděli. Jestli pak tady má někdo motorku jako já? Tak to nevím. No. Houpatka máme, Václava a Káju. Praky nad námi a tady spokojený Míra. My jsme spokojení, viď? Jsme tu. Zatím jo. Tak jo. Asfaltu, takže byl jsem rád, že bylo sucho do toho letního tréninku, snažil jsem se zajet hnedka ze začátku co nejlepší čas, protože jsem koukal samozřejmě na radar, než jsem šel do boxu a ukázalo mi to, že 14, 15, 14, 20 bude pršet, takže jsem věděl, že dáme třeba 2-3 kola, což mi docela i vyhovovalo tím, že jsme tady měli testy, měl jsem to asi jednodušší od ostatní, ale ten den jsem si užil a hrozně si to užíval. Tak druhý kolo, furt se to tady štosuje, máme před sebou druhý den. Velkozávodníci vedle sebe. Letos Marc Marquez 93 stojí uprostřed startovní řady. Letos je to hlavně jeho. Ale Pecco Bagnaia zajel pole position po obrovsky dramatické. Samozřejmostí je pevný start. Už jsou tady ty nejlepší bojovníci z celého světa. Vyjíždíme z MotoGP směr Jaroslavice. Asi, abych nelhal, tak 1,5 hodiny jsme čekali na parkovišti, než jsme se tam odsaď vymotali. Vyřízená, bolí mě hlava, jdu si vyprašek. No, takže teď jenom rychlá zastávka, zastavení v hospodě, ale první cesta vedla pohřební služba, jo? To už jsme vybírali. To je humor. Ne, jsme v Jalančicích a teď to jdeme tak nějak si projít a na 10minutovku jedeme. My máme zimák Ivana Hlinky a tady mají školu Ládi Menčíka. A tady mají i jeho hlavu.
Takže jsme se zase po dlouhý nebo po krátké době ozvali. Vzali jsme motorky, vyrazili jsme v neděli, protože je sice pod mrakem a není vedro. Vyrazili jsme v neděli a cesta se jmenuje 3 rozhledny. Tak. Tak teď jsme na kotli. Jdeme. A máme super počasí, viď? To je to lepší, protože já už se nechci opalovat, se mi dělají fleky. Jo, tobě se dělají fleky. Co budeme dělat v Chorvatsku? Budeme pod slunečníkem. Viděli skály, hezky schůdky do vody. No, intimčo, to bude paráda. Jo. Tak tady se nám pěkně otevírá naše rozhlednička. Máme další navštívenou. Do pytle, už mi zase lezou mouchy do uší. Plnou hlavu, plný vlasy. Sakra. To je taková rokycanská Eiffelovka. Taky je to kolos. Ta rozhledna. Jak se pěkně zbíhají ty nožky. Je to fakt Eiffelovka. Akorát, že nemá špičku. Tak v dálce Radyně. To jsem teďko vyčet, to nejsem takhle sečtělej. Vedle Starý Plzenec, nevím, jestli to bude vidět. Tamhle Plzeň. Jo. V dálce tam. Jinak Hubík. Plzeň. A pivo. Madonna Miri. Ano. Ano. Projdu. Přizvámě, nesmí koukat dolů. Tady to jsou Rokycany. No a teď mluv. Jo, jsme po kávičce, vylezli jsme na rozhlednu, je tady krásný výhled na Rokycany. Jsme vyrazili na další rozhlednu, na rozhlednu Máminka. Dáme druhou rozhlednu. Dáváme Máminku teďko, pivínko už se nám nese tady, Ano, už se nám chladí. Tak vidíte, slibovaný pivko. Jo. To je jak sladké mámení na mámince. No. A pěkně studený. No. Lepší jak v hospodě. Sice je to nealko, ale lepší jak drátem do voka. Na motorce musíme být hodný. Rozhledna Máminka. Doufám, že se nepletu. Už se to začíná nějak plíst. Jo, výhledy pěkný, ale zase zase nevidíme. Měla by vidět Milešovka, a někde tady, ale prostě vidět není. No. Ale jo, stojí to za to, ne, že ne? I když člověk vidí takhle málo. Super. Tam šipka se točí, když je vítr. Určitě se točí, když je vítr. Tak, my už jsme zase nasedlali. Už ji fičíme dál. A teď nás čeká ta zmiňovaná korunka. Tak co, máme toho dost, viď? Jo, do třetice. Tak jsme mysleli, že tady budeme sami a přitom je to nejhorší rozhledna. Rozhledná korunka. Už je to Praha, jo? Jo. Neřekl bych.
Tenhle pohled, no možná. Tenhle možná, no. Tady má Mirka přijíždí, myglí. Máme 3 rozhledny za sebou. Zastavili jsme se v Loděnici na Baštičce. Takže máme plný pupíky. Je 7:30. Blížíme se k domovu. Chybí nám 100 domů.